Tvrdoničtí si o víkendu po Mikuláši na jarmarku užili tu pravou předvánoční atmosféru a naladili se na nadcházející svátky. Byla to totiž poslední akce před tím, než se rodiny sejdou u štědrovečerního stolu a než Ježíšek přinese dětem i dospělým vytoužené dárky. My tady máme dneska tradiční mikulášský jarmark, pořádáme ho už od roku 2008, což si myslím, že jsme byli ve Tvrdoničích jedni z první, kteří začali tady s těmi venkovními akcemi, takže jsme na to náležitě hrdí a jsme rádi, že dneska jsme se tady zase tak sešli krásně. Dneska vám dokonce sněží, taková pravá atmosféra předvánoční. Jaký máte program? Program máme asi takový tradiční, jak bývá. Oslovili jsme děti z mateřské školy, ze základní školy, vzpomněnky, mužský sbor, aby nám tady ukázali nějaké svoje vánoční pásma, které si připravují. Na závěr bude vystupovat ADD Gospel, ale ten až v 5 hodin, až ta atmosféra přece jenom bude taková ještě svátečnější. Co je trošku jinak, tak nerozsvěcujeme dneska stromeček. Stromeček máme na náměstí nebo na rinku v obci a ten budeme rozsvěcovat až ve středu při akci Česko zpívá koledy. Na pódiu se vystřídali děti z národopisného souboru Poměnka a z mateřské i základní školy, které si po jednotlivých ročnících připravili zajímavý program. První řady samozřejmě zabrali jejich rodiče, kterým jistě udělali jejich ratolesti velikou radost. Pro letošní jarmark si paní učitelky nacvičili program. Ve třídě sluníček, vánoční stromeček, ve třídě berušek, vánoční pekárnu a ve třídě koťátek, andělíčky. A jak je to náročné se cvičit takový program pro děti a pro paní učitelky? Program je náročný, jak říkáte, i pro děti, i pro paní učitelky, protože paní učitelky musí najít materiál, který do toho programu zahrnou, musí zapřemýšlet, jaké oblečení dětem připravit na tento program. Chtěla bych poděkovat moc a moc paní učitelkám i paní asistentkám, které se na nacvičování podílely. A co děti, jak se jim dařilo? Dětem se dařilo. Obyčejně v každém roku máme problémy s tím, že nám děti jsou nemocné, tak se nám to tam pořád střídá, ale letos jsme měli děti zdravé a chodili všechny děti, takže jsme mohli v klidu nacvičovat. Ve Tvrdonickém přírodním amfiteátru si mohli lidé dát také něco dobrého na zub, protože nechyběly ani dortíky, perníčky, škvarky a spousta dalších dobrot. V chladném počasí přišla k duhu horká medovina, punč nebo několik druhů svařáku, takže mohli příchozí porovnávat, který ze stánků nabízí ten nejlepší. No a kdo ještě neměl dárky pro své blízké, mohl si nějakou tu drobnost odnést také. Máme tady skoro 30 stánků, což je hodně, rok od roku těch stánků přibývá. Začínali jsme s nějakými 10-12 a tak se nám to pěkně rok od roku rozrůstá. A dokonce, na co jsme hodně hrdí, že přibývá domácích, přibývá Tvrdončanů, kteří si otvírají stánky. A s čím třeba? Je tady samozřejmě spousta občerstvení, je tady úplná přehlídka svařáků, punčů, ale je tady také hromada zákusků. Máme tady šikovné pekařky, ale máme tady i všelijaké výrobky háčkované, pletené, vyřezávané. Základní škola tady tradičně mívá stánek z výrobky dětí, takže určitě si tady nakoupíte i takové vánoční drobnosti i něco dobrého. A oslovujete prodejce sami, nebo se ozývají oni? Prodejci se nám už hlásí sami. Už dáme výzvu někdy koncem září, třeba do kabelovky, na webovky, na Facebook, ale oni už se hlásí dopředu sami. Už tradičně si tvrdoničtí radní připravili přes 100 kg masa a vařili z něj v kotli ovar a ze sádla ještě teplé škvarky. Svůj stánek ale měli v amfiteátru téměř všechny obecní spolky a příspěvkové organizace. Co tu ve stánku nabízíte? Nabízíme oškvarky. Pak nabízíme polévku ovarovou, černou a ohvar. A vy děláte všechno až tady? Děláme všechno až tady. Z kolika masa? No, metrák masa určitě víc, možná 120-130 kg. Koho to byl nápad? Tak nápad je to obecní víceméně zastupitelů a radních. Nebo radních a tak, abych náhodou neurazil někoho. A děláte to pravidelně každým rokem? Pravidelně, přesně tak. Děláme to pravidelně. My tady nabízíme výrobky dětí, které sami vytvořili a snažili se, aby to bylo co nejpěknější. A dělali to v hodinách? A dělali to v rámci pracovních činností a výtvarné výchovy. Jak jste tady děti to vyráběli? Od první třídy až po 9. ročník. Takže zapojili se všechny. A míváte to pravidelně takhle každý rok? Samozřejmě, ano.
účastníme se každý rok. A kupují si především rodiče výrobky svých dětí? Nejenom, ale okouzlíme i cizí návštěvníky, kteří sem přivítají a vyberou si určitě. Máme tady plno pěkných věcí. My to tady máme na tomhle místě vlastně druhý rok a první rok jsme tady měli, myslím, 15 stánků, teď je tady kolem 30, takže je tady toho víc. Trošku to počasí asi, kdyby přituhlo, by možná bylo lepší, že by nebylo jako ve vlhku, ale jak je vidět, svařák, punč, všechno funguje, je tady jídlo a samozřejmě to, co k Vánocům patří, ty drobnosti k tomu, svíčky a takové svícny, takže já si myslím, že si tady každý najde, co potřebuje. Mikulášským jarmarkem odstartovali ve Tvrdonicích akce, které ten letošní rok zakončí. Začínáme jarmarkem. No a potom končíme Silvestrem s taky svařákem a ohňostrojem, takže a mezi tím máme ještě dívčí vínek, takže kulturně končíme letošní rok.